Jo. To je vlastně. Oni nějak si pobíhají okolo a chtějí a lohá. Lohá, jo. Číslo do Martina, máme nějaký klub, že nějaký hajky? Třeba vy přiběhli. Funkce, že tam dáš ten měsíček a ono to jako vezme hodně, jako kdyby si zvýšil ISO, citlivost filmu hodně. Je to zrnité, ale je to tam.